vlastně hrozně rád, že tady můžu prezentovat, i když takhle po těch diskuzích vím, že nejsem si úplně jistý, jestli vám dodám všechny odpovědi třeba na vaše otázky, ale je to taková prezentace, kde se snažíme nějakým způsobem ukázat, co jsme schopni ve firmě CP udělat, typ analýzy, co z toho lze získat, jakým způsobem nad tím přemýšlíme my, ale zároveň je to i pro vás, abyste se třeba mohli někdy domluvit na nějaké spolupráci s tím, že by jsme měli ten feedback doopravdy z té praxe. Protože můj background vlastně není až tak zemědělský, studoval jsem tedy, nebo pracoval jsem dlouho v Centrum strukturní a funkční genomiky rostlin, takže akademické prostředí, které má svoje specifika, a pak jsem přišel do soukromé firmy a CP je sekvenační provider původně, takže je to firma, která se zabývá čtením DNA, RNA, vlastně, což je základní jednotka pro všechny živé organismy, takže my jsme schopni ze vzorku jakéhokoliv typu, takže i půdní vzorky vyextrahovat veškerou DNA všech živých organismů, které tam jsou, a pak se dokážeme zaměřit na nějaké konkrétní mikroorganismy v tomto případě, protože mikrobiom se tady zabývá mikroorganismy. A je to celkem nová metoda, ačkoliv je taková, že si všichni myslí, že jsme schopni identifikovat všechno a zjistit všechno, tak to tak není samozřejmě. Takže já se pokusím ukázat, co jsme schopni z těch dat přečíst, a doufám, že třeba vás napadne něco, k čemu by to vlastně pořádně mohlo sloužit i vám. Já jsem začal několika slajdy, které budou asi teoretické, aby jsme se dostali do nějakého stádia, aby jsme si tak všichni porozuměli, o čem chceme mluvit. Takže vlastně ta první je definice toho mikrobiomu. V našem případě jsou to tedy všechny mikroorganismy v tom daném vzorku, především bakterie, archea, viry a houby, to je mikrobiom, a nad tím stojí termín, kterému se říká metagenom, a metagenom obsahuje všechno DNA, takže i eukaryotické organismy, rostliny, živočichy, členovce třeba konkrétně další, ale v našem případě, když jsme spolupracujeme s Renofarmou, která nám dodala vlastně vzorky testovací na nějakou naši pilotní studii, tak tam se zabýváme doopravdy jenom bakteriemi, archea a houby. K čemu ten mikrobiom může být, nebo k čemu vlastně, proč bychom ho měli sledovat, je, že kromě toho vědeckého, že můžeme zjišťovat, jaké jsou tam role určitých skupin prostě mikroorganismů, jakým způsobem fungují, tak samozřejmě jsou tam dva takové hlavní typy. Jedno je detekování přítomnosti některých pozitivních a negativních, takže patogenních a supersorových nebo biokontrolních mikroorganismů, které mezi sebou zápasí a které se pak můžou projevit i v těch rostlinách, když rostou v té půdě. A mělo by to správně vést k tomu, že by aspoň s spoluprácí právě se zemědělci by mohlo dojít k něčemu, že bychom byli schopni pak optimalizovat hospodaření. A je to velká otázka, jakým způsobem, protože praxe je jedna věc, tohle je více taková vědecká práce. K tomu sledování toho mikrobiomu půdy v podstatě dneska existují dva takové hlavní typy metod. Všechny jsou tedy založené v tomhle případě na sekvenování DNA, sekvenování tedy deoxyribonukleové kyseliny, což jsou úseky, které jsou složené z písmenek A, T, C, G. Možná jste to někdy viděli, někdy jste o tom slyšeli. A vlastně ta DNA je specifická pro každý ten organismus má nějakou specifickou strukturu a existují i určité úseky, jenom krátké úseky, které dokáží rozlišit ty mikroorganismy až po druh nebo porod, ale dá se udělat prostě celý taxonomický strom těch mikroorganismů, které tam žijí. A ty dvě hlavní skupiny vlastně těch metod jsou, že buď vybíráme právě ty krátké úseky, které dokážou rozlišit třeba jenom bakterie, anebo by pak připadalo v úvahu dělat komplexní analýzu, kdy se vezme veškerá DNA těch eukaryotických organismů, těch rostlin a nějakých živočichů a analyzovalo by se to všechno naráz. Ale tahle metoda má jednu velkou nevýhodu, že je nepřiměřeně drahá. Takže jakoby pro vědu je naprosto úžasná, protože se tam dá sledovat všechno v reálném čase. Pro praxi je nevyužitelná, protože tam už se bavíme o velkých částkách. Samozřejmě vy nemůžete udělat jeden objem na poli, protože to bude
obrovský, takže musíte udělat víc odběrů a tam už se načítají ta finanční náročnost toho. Takže my jsme přešli k tomu, že budeme analyzovat nějaké vybrané markery, máme konkrétní markery pro bakterie a pro houby, které jsme použili, většinou se cílí na nějaký gen, což je úsek, který kóduje nějaký protein, tudíž nějakou součást té buňce, kterou si vytvoří, ale to není tak důležitý. Důležitý je, že ten gen je velmi specifický, má úseky, které jsou velmi specifické a každý organismus, mikroorganismus, každá bakterie vypadá trošku jinak. Takže na základě toho se dá pak určit, která DNA tam přítomná, kolik jí tam je a udělat nějakou relativní přítomnost těch mikroorganismů pro každý vzorek. Ještě než se pustíme do nějakých konkrétních výstupů, tak já tam mám několik slajdů, které se týkají metodiky, abyste věděli, jakým způsobem to funguje a že vlastně to není tak jednoduchá metoda, jsou tam určité limitace té metody. Samozřejmě, jakmile vybíráte jenom nějaký úsek, tak můžete ztratit některé informace, nemusí se objevit úplně všechno, ale z té naší praxe, kterou děláme dlouhodobě, a tou metagenomikou se zabýváme nejenom v půdní nebo environmentálním vzorku, ale i v lidských vzorcích a tak jsme schopni už celkem vyoptimalizovat ten proces tak, aby jsme zachytili 90% všeho, co tam opravdu je. A těch 10% třeba nejsme schopni určit podruh, ale aspoň víme zatím čeleď nebo rod, což samozřejmě v některých případech je nedostatečné, ale stále by nám to mělo vytvářet nějaký obraz o té půdě. Takže ten obecný postup té metodiky je, že se odebere půda na poli, my jsme používali určitou hloubku půdy, tak aby jsme byli někde v kořenovém systému, kde ty rostliny normálně mají ten kořenový systém, protože tam nás to zajímalo nejvíc, ale samozřejmě je otázka, kde vlastně přesně ty odběry dělat, na co cílíte, co chcete zjistit. Protože v některých výsledkách je pak vidět, že máme podhodnocené houby, které samozřejmě ale rostou na povrchu a jejich hyfy nebo jejich kořenový systém je vlastně výš, než byly ty odběry, takže je možné, že ten vliv, proč jsou podhodnocené, může být i tím, že ten odběr byl vlastně udělaný až pod tou hloubkou, která je potřeba. Ale to je konkrétní případ. Většina těch mikroorganismů prostě nás zajímala v určité hloubce. Pak probíhá izolace DNA z toho vzorku, na to mám další slide, jakým způsobem to probíhá. Dneska už to není vlastně komplikovaný, jsem se tady s tím bavil, že měl představu, že nejsložitější je vyizolovat DNA, ale to dneska už není pravda, že máme na to chyty, to znamená nějaké soupravy, které to udělají od A do Z. Samozřejmě se musí modifikovat podle toho typu vzorku, ty půdní vzorky mají určité inhibitory v sobě, ale není to vlastně nic komplikovaného. Pak probíhá vlastně to čtení té sekvence té DNA. Přičemž my jsme teda vybrali nějaké cílové úseky, které používáme pro detekci bakteriálních společenstev a pro společenstev houbových v těch vzorcích s nějakým konkrétní technologií, ale taky nemyslím si, že je podstatný. Výstupem toho bývá obrovské množství těch písmenek v nějakých menších úsekách a tam pak nastupuje, říká se tomu bioinformatická analýza, protože už toho množství těch dat je tolik, že to nedokáže zpracovat člověk manuálně a musí k tomu použít počítač a vlastně to je část práce, kterou dělám nejvíc já. Takže já jsem ten člověk, který právě na poli moc není a jsem spíš u toho počítače, což je mi někdy líto, ale zase mám znalost, jakým způsobem to se snažit vyhodnotit, tak aby to dávalo nějakým způsobem smysl, aby jsme všechny ty limitace těch metod nějakým způsobem odstranili. Výsledkem té bioinformatické analýzy je tak, říká se tomu taxonomická tabulka všech druhů, které jsou přítomné a jejich procentuální zastoupení v tom daném vzorku. Je to relativní, říká se tomu relativní abundance, je to relativní poměr. Není absolutní a na absolutní poměr, protože jsme zjistili, že ho budeme potřebovat, jsme pak vyvinuli trošku jinou metodu, kde se ale zabýváme počtem buněk v těch daných vzorcích a je tam vidět jasná korelace v tom, že některé vzorky opravdu obsahují výrazně větší množství těch bakterií a hub v té absolutní hodnotě. A v té diverzitě to není tolik vidět, ale v té absolutní hodnotě to vidět je. No a poslední fáze je to vyhodnocení, což je vlastně ta nejtěžší fáze, kterou
jsem nějak navrhl, co by se dalo vyhodnocovat z těch výstupů, ale vlastně stále jsme v té pilotní fáze, potřebujeme i tu zpětnou vazbu třeba od vás, aby jsme věděli, co je vlastně, co byste chtěli vědět třeba z těch dat. A jestli ty data pro vás nějak zajímavé. Takže, jak jsem říkal, ta izolace DNA dneska už není vlastně tak složitý proces. Existují k tomu takové kolonkové kryty, se tomu říká, jsou to prostě Eppendorfky nebo jak to říct česky? Malé lahvičky, které obsahují filtry v sobě a vlastně vy naředíte ten vzorek, pak to pošlete přes ten filtr, ten odstraní nějakou část, pak se to různě centrifuguje, aby se odstranily větší části, pak tam zůstanou jenom buňky, se pomocí jiné chemie se jim rozbije ta buněčná stěna, zase odstraníte organely a zůstane vám jenom ta DNA, která je vlastně čistá z všech těch buněk, co tam jsou v těch vzorcích. Což je vlastně tenhle obrázek, my používáme právě ten Power Soil Kit, který je navržen i pro půdní vzorky. Jakmile máme tu čistou DNA, tak jak jsem říkal, my se nesnažíme sekvenovat veškerou DNA, která tam je, nás nezajímala v tom pilotním projektu, nezajímaly nás živočichové a vyšší eukaryota, protože ty rostlinné zbytky v té půdě těch bude strašně moc, takže bychom museli zase zdražovat celou tu analýzu a zvyšovat to, jak hluboko pročteme v podstatě tu informaci. Takže v těchto případech, aby to bylo levnější, se používá to, že my jsme schopni vzít nějaký úsek té DNA na množitý, dělat tam vlastně zvyšovat množství jenom nějakého úseku některých konkrétních genů. Jeden z těch příkladů je vlastně ten 16 ribozomální RNA gen, ale je to prostě takový úsek DNA, který má tu výhodu, že má tyhle bílé části, které jsou velmi konzervativní a jsou u všech organismů stejné. A pak má ty šedé části, ty jsou variabilní, jsou specifické pro každý organismus zvlášť. Takže my jsme schopni pak namnožit třeba jenom ten úsek a vlastně specificky hledat jenom v těch šedých zónách a když tam vidíme ty rozdíly, tak to dokážeme přiřadit k nějaké konkrétní bakterii. Tohle ten 16S ribozomální gen se používá běžně pro rozlišení bakterií. Výsledkem toho je, že máme nějaký balíček právě těch úseků. Tady jsou barevně rozlišení podle těch druhů jednotlivých bakterií nebo hub. No a pak máme nějakou obrovskou databázi, která obsahuje vlastně ten gen rozlišení po ty jednotlivé taxony. A ta analýza probíhá tak, že vlastně se snažíme určit, který z těch úseků patří do kterého druhu. Vytváří se takzvaná taxonomická klasifikace, které dokážeme rozlišit druh, rod, čeleď, řád až po kmen, celou tu strukturu a zároveň tam vzniká i ta relativní kvantifikace. To znamená, kolik těch úseků patří této bakterii, kolik těch úseků patří jiné bakterii. A výsledkem je tady takováhle tabulka, takovýhle typ tabulky, kde máme od domény, kmen, třídu až po druh a máme tam ještě procentuální zastoupení toho daného organismu. A z toho my můžeme vysledovat několik informací, které pak používáme pro to vyhodnocení. Ta první, co vás napadne, je biodiverzita. Takže jaké mikroorganismy tam jsou. Jestli ten jeden vzorek má 300 různých druhů bakterií, ten další má 600 druhů bakterií, jaké to jsou bakterie, které ty bakterie jsou dominantní nebo houby v těch vzorcích. Jestli tam je nějaká změna mezi tím, když vezmu 2 pole, tak jestli ten rozdíl je tam nějak obrovský, což samozřejmě je. Každá ta lokalita je většinou dost specifická a pak můžeme hledat nějaké vztahy mezi těmi taxony. Že vidíme, že tam sice nějaký patogen, ale jsou tam právě i bakterie, které naopak produkují něco, co ten patogen zabíjí. Když jsou tam v určité kombinaci, tak se ta patogenita neprojeví na tom poli. Když tam je jenom ten patogen a nic jiného, tak je tam obrovská pravděpodobnost, že se vlastně že tam vlastně dojde k tomu, že ten patogen tam zvítězí, nějakým způsobem to ovlivní to pole. Takže to byl základ, který já jsem dostal a pak jsem dostal za úkol, že bych z toho měl něco vymyslet, jakým způsobem by se dalo hodnotit ty výstupy a vytvořit. Původně jsem si myslel nějaký index kvality té půdy, s čím jsem přemýšlel nad 2
postupy. Jedno je zjišťovat rovnováhu mezi určitými skupinami mikroorganismů, které jsou v tom vzorku. A ta druhá část byla vlastně detekce, takže přítomnost nějakého patogenu třeba, nebo přítomnost některých bakterií, které jsou svázané s produkcí třeba auxinů nebo nějakých fytohormonů, což asi víte, to jsou látky, které zase pomáhají třeba růstu těch rostlin nebo zvyšují možnost to, aby ty rostliny nabíraly určité živiny. Na základě toho já jsem, nebo jsme, jako nejenom já, ale vlastně v té firmě jsme se nějakým způsobem rozhodli, co by se dalo hodnotit. Takže nějaká základní biodiverzita mikrobiální, to znamená rozmanitost toho vzorku, jestli doopravdy je tam 300, 400, 500 druhů nějakých bakterií, nebo jestli jich jenom 100, jestli tam je 200 druhů hub, nebo 100 druhů, jakým způsobem to tam vypadá a srovnávat to mezi lokalitami a mezi různým typem hospodaření na té půdě. Z toho pak právě zešla i ta potřeba toho, že my máme jenom relativní kvantifikaci a potřebovali jsme zjistit taky absolutní čísla, takže vlastně nějaký poměr bakterií a hub v tom daném vzorku a mezi vzorky. K tomu jsme vyvinuli trošičku jinou metodu. Asi nebudu říkat, jak se jmenuje, ale vlastně na základě počtu buněk v určitém množství půdy jsme byli schopni říct, jestli některé vzorky mají třeba dvakrát víc těch bakterií a hub vevnitř, ačkoliv biodiverzita vypadá stejně, tak třeba tam je mnohem větší množství. A snažili jsme to korelovat s tím, že jsme měli vzorky z různých typů hospodaření, takže máme vzorky, máme jednu lokalitu, která je les, kde se nic vlastně s tou půdou neděje, jakoby, konkrétně by s tím lidi něco dělali, a pak tam máme 3 polní podmínky, přičemž jedno je konvenční zemědělství, druhý je semiregenerativní a třetí je regenerativní. A snažili jsme se hledat, jaké rozdíly vlastně uvidíme. Dobře, takže ta první je rovnováha, tam se snažíme i hledat ve vyšších taxonech, takže máme třeba kmen nebo máme čeleď a na základě toho, jaká je rovnováha mezi těma čeleděma, víme, že ta čeleď třeba má nějakou funkci směrem, nějaké funkci rozklad organicky hmoty nebo fixace dusíku nebo něco takového, tak se snažíme hledat, jestli tam dochází k něčemu v tom konkrétním hospodaření, k něčemu zlepšení, zhoršení, zvýšení, snížení. A je otázka, jak to pak interpretovat správně a vlastně potřebujeme ten feedback toho, kdo to pole hospodařovává, aby nám taky řekl, jestli mu to sedí. Pak určitě, co by vás zajímalo, je přítomnost patogenů, což je relativně ta jednodušší část toho, že pak, když jsme schopni zaznamenat, tak ještě v jakém procentu ho tam vidíme. A vlastně, když se to srovná s tím absolutním poměrem, tak se z toho dá vyvozovat, jaké je riziko, že ten patogen se tam projeví nebo neprojeví. K němu právě existují bakterie, nebo houby, které naopak, protože tam jsou přítomny, tak oni nějakým způsobem třeba bojují o stejné živiny, které potřebují k životu, anebo produkují nějaké látky, které naopak zase zabíjí, nebo je drží v pozadí, takže to je docela zajímavá informace, jak to mezi sebou vypadá. No a když se na tím přemýšlel, tak potom vzhledem k mému backgroundu, když jsem dělal na travách, dělal jsem na travinách na Jílku a na Kostřavě, tak ještě víme, že některé bakterie produkují fytohormony, které mají funkce vlastně v té půdě. A taky máme zdokumentované některé skupiny bakterií, které se objevují v určitých stresových podmínkách. Tak to se mi taky podařilo nějakým způsobem, jsem se to snažil vizualizovat v nějakých grafech, aby bylo vidět, jestli tam dochází k rozdílům nebo nedochází. Takže ta testovací studie nebo pilotní studie, kterou jsme dělali, byla za účasti Renofarmy, není to jenom náš projekt, který neprezentuju jenom výstupy, které my jsme si někde vycucali z prstů, jsou to reálné vzorky. Ještě to bylo tak, že Renofarma nám dodala vzorky, my jsme měli číslované lokality, ale vlastně jsme o nich nic nevěděli, až postupem času jsme dostávali další informace podle nějakých výstupů, které nám vycházely, což mě stálo docela dost času navíc, protože samozřejmě by tam dali několik vzorků, které věděli už dopředu, že by měli vycházet jinak a mě pak neseděli v těch skupinách, takže opravdu to tam vlastně vidět je a nějakým způsobem to reflektuje tu realitu. Otázka je, jestli se dá využít úplně konkrétně.
My jsme teda měli relativně malý dataset v tuhle chvíli, chtěli bychom ho zopakovat zase tento rok, potřebujeme, aby ta studie probíhala několik let, aby jsme viděli i ten vývoj v čase. Měli jsme 30 vzorků, z každé lokality jsme měli 4 odběry z toho pole. Toho jsem se trošku bál, jestli to je dostatečné množství a jak se budou odlišovat mezi sebou, ale viděli jsme, že i když ty 4 odběry byly z každé části pole jinde, že ty výstupy byly velmi konzistentní, což mě překvapilo, vlastně je to dobré znamení. Takže i když se to vzalo o 200 metrů jinde na tom poli, tak ta relativní abundance těch mikroorganismů byla velmi podobná, což je dobré znamení. Měli jsme 9 lokalit k dispozici, z čehož, jak říkám, jedna lokalita je les. Asi tady nebudu prozrazovat, kde přesně to bylo, ale přibližně tady na té mapě Moravy můžeme vidět, že všechno to byly vzorky z Moravy. A jeden z těch vzorků byla vlastně chmelnice, což byl taky dost specifický. A měli jsme tady 4 typy hospodaření. Konvenční, regenerativní a ten lesní vzorek, což je vlastně intaktní půda, do které se nezasahuje. Ještě jsme věděli nějaké informace o tom, jak vypadala ta půda při tom, kdy se odebíralo. Pak tady bude následovat přednáška, která se asi bude zabývat i dalšími informacemi, které ale nejsou v této studii, znamená pH půdy, fosfor, všechny tyhle ty běžné věci, co asi měříte, tak tam vlastně ještě by to mohli zaznít. Pravděpodobně k tomu dostaneme další sadu informací. A pak ještě chvilku jsem se zabýval, jestli tam bude nějaký vliv toho, jak ta půda vlastně jaká je, jestli písčitá, prachovitá, jílovitá, vína, ale jak říkám, stále jsme někde na začátku, je taková pilotní studie. První z těch, když si představíte ten koláčový graf, co se tam ukazoval z té kvality půdy, tak první věcí, která nás zajímala, samozřejmě zajímá všechny, je biodiverzita, druhová biodiverzita v těch daných vzorcích. Já jsem ty vzorky zpracoval jsem každý zvlášť a pak jsem udělal to, že jsem je vlastně sjednotil podle toho, jakým typem, který ta půda měla být nebo je hospodařovávaná. A tady se nám ukázalo, že třeba u těch bakterií, když se podíváme na tohle počet detekovaných druhů, nejsou tady žádné indexy diverzity, protože ty jsou velmi složitý na to, aby jsme si řekli, co přesně znamenají, tak jsem vytáhl tu informaci o konkrétním počtu druhů, který jsme byli schopni detekovat. Třeba lesní ekosystém, tohle jsou bakterie, tohle jsou houby, nám vykazoval vlastně nejnižší diverzitu. Ať už hub nebo bakterií, které jsme byli schopni detekovat až po druh, což pravděpodobně kvůli tomu, že tam právě nedochází k tomu, že by do té půdy se nějakým způsobem zasahovalo, takže tam už proběhla selekce bez toho vnějšího zásahu a jsou tam už ustálené skupiny bakterií, které fungují dohromady v nějaké rovnováze mezi sebou. Oproti tomu všechny ty polní vzorky vlastně měly zvýšené množství těch druhů, které bychom byli schopni zachytit. A pak, když se udělali průměry na základě toho hospodaření na půdě, tak zatím to vypadá tak, že opravdu ten regenerativní způsob hospodaření zvyšuje minimálně na úrovni bakteriálních druhů, nám to zvyšovalo tu biodiverzitu. Všechny ty regenerativní vzorky měly přes 400 detekovaných druhů. Ty semiregenerativní vzorky, tam je opravdu vidět, že dost často jsou někde mezi těmi konvenčními a generativními vzorky, že tam dochází k nějaké změně, ale v některých případech není ještě dostatečně vysoká, v některých případech už se to blíží téměř k té regenerativní, kde tam budou nějaké přesahy. S tím, že i když máte regenerativní pole, které obhospodařováte, tak to trvá desítky let, než doopravdy ten mikrobiom nějakým způsobem se změní. Není to okamžitá změna. Takže doopravdy to chce, nevím, jak dlouho se v Čechách dělá regenerativní zemědělství, tak dlouho zase ne. Takže je otázka v té časové studii, jestli se nám tam bude projevovat nějaký ještě větší odstup od toho konvenčního zemědělství. U těch hub to bylo trošku složitější, tam nedošlo k tomu, že bychom viděli nějaký postupný vzestup. Může to být taky způsobeno tím, že některé konvenčně obhospodařovaná pole byla napadena některými typy hub, takže to možná zvedlo i tu diverzitu
v tom negativním slova smyslu, takže jsou tam přítomny nějaké druhy, které by tam standardně nebyly, ale jakož je to napadené, tak je tam hodně těch patogenů, které pak zvyšují ty diverzitu. Není tam jednoduchá úměra, že čím vyšší z tohohle grafika, čím vyšší množství druhů, tím to automaticky znamená lepší. Musíme brát v potaz, že někdy ta zvýšená biodiverzita je kvůli tomu, že ta půda je nějakým způsobem stresovaná nebo napadená. Pak jsme tedy, protože biodiverzita je jedna věc, druhá věc je opravdu, jak to vypadá v těch vzorcích, co se týče té absolutní kvantifikace. K tomu, jak jsem říkal, jsme vyvinuli u nás metodu, která se jmenuje kvantitativní PCR, ale zase je to jenom název. Je to jedno, ale jsme schopni v nějakém množství té půdy zjistit počet bakterií a počet buněk, bakterií a počet buněk hub a porovnat je, a pak máme vlastně téměř absolutní kvantifikaci. Samozřejmě nějakým způsobem to nám normalizuje a ty houby můžou mít různou velikost, ty bakterie můžou mít různou velikost, takže musíme to brát trošičku z rezervu, ale ukázaly se nám tam věci, které pak, když jsem to prezentoval v Renofarmě, tak se tím byly strašně nadšení ke množství, že vlastně takhle to jim odpovídá. Ta zelená část je ten lesní vzorek. Ten lesní vzorek, nebo ten lesní ekosystém, to je výzorku, to lesní ekosystém, tak ten nám doopravdy ukazoval, že počet, jako ten reálný počet těch bakterií i hub je tam 2x až 4x víc než na jakémkoliv poli. A pak jsme udělali nějaký průměr těch konvenčně obhospodařovávaných polí, což já mám ještě rozdělené na 4 lokace. Každá ta lokace je něčím specifická, například konvenční 3 je právě ta chmelnice, přičemž polovina vzorků z jedné chmelnice, která nebyla napadená, druhá polovina, která byla napadená, a tam vidíme opravdu výrazné snížení jak těch bakterií, tak vlastně i těch hub, i když právě, že tam došlo k tomu, že tam je to fusárium, které tam vlastně dělá, tam je ten patogen, který zase zvyšuje asi absolutní množství těch hub v tom vzorku. Proti tomu ten čtvrtý vzorek je doopravdy nějaké pole, které, jak jsem já pochopil, je dlouhodobě velmi konvenčně. Se na něm postavil, že je velmi konvenčně. Tam doopravdy vidíme nejnižší množství jak bakterií, tak hub ve srovnání se vším ostatním, co jsme tam viděli. A naopak ty regenerativní pole, tam dochází k tomu, že se zase zvyšuje i to absolutní množství těch bakterií, těch hub v porovnání se úplně jiným systémem, kromě toho lesa. Dalším krokem bylo, že se teda podíváme na nějaké funkční skupiny. Funkční skupina v tomhle případě je nějaký taxon. Vezmeme třeba kmen hub, vezmeme všechny typy hospodaření a podíváme se, jaká je tam relativní abundance mezi nimi a jestli tam tedy dochází k tomu, že některý ten typ třeba má zvýšené množství. Zároveň my víme, že třeba skomikota jako kmen v podstatě se podílí spoustu těch druhů, které jsou přítomné v tomto kmenu, se podílí na nějakém rozkladu organické hmoty, ale zároveň jsou tam schované i ty patogenní houby. Na téhle úrovni se to ještě nedá rozlišit, takže to je první, co jsme tak se koukali na ty kmeny a tam vidíme taky určité rozdíly mezi tím lesním ekosystémem. Ty askomikoty jsou zvýšené v těch polních podmínkách, když v lese vlastně je máme ve snížené verzi, přičemž dle literatury, což já vím, že teďka vyjezdím hrozně hloupě, jsem našel nějaký poměr, který by tam měl být od do procent, aby to odpovídalo něčemu, co někde bylo zdokumentováno. Vlastně všechny ty 3 polní podmínky nám to nadhodnotily, což by ukazovalo na to, že tam dochází opravdu vyššímu rozkladu organické hmoty, což by dávalo vlastně i logiku a smysl podle toho, co já jsem viděl, vlastně, nebo co vím o těch polích. Pak tady máme Basidiomycota jako druhou skupinu, druhý kmen, který naopak zase je spojen s nějakým rozkladem třeba ligninu.
A měly by tam být přítomné ještě mykorrhizidní houby, které by měly být jedním z prvků, který by nám měl pomoci to nějakým způsobem rozlišit, ale tady naopak všechny ty polní vzorky jsme měli hodně pod průměrem a mohlo by to opravdu naznačovat, že tam právě dochází ke sníženému nějakému rozkladu toho lignělu. A nebo že tam dochází k tomu, že tam nebyly detekovány ty mykorrhizidní asociace, ty houby, které jsou vlastně v tomhle známé. Tak to bylo na úrovni kmenů, pak jsme se posunuli na úroveň řádu, která by mohla být už více specifická, protože tam už opravdu dokážeme říct, že Hippocrates jsou zase způsobí nějaký rozklad, jsou tam biokontrolní vzorky a jsou tam i ty fytopatogeny, takže jsme potřebovali vědět, jaký je poměr zase mezi těmi poly, kde nám vycházelo konvenční pole, konvenčně obhospodařovávaná pole se zvýšenou aktivitou, která je víceméně zpěta pravděpodobně s těmi fytopatogeny oproti všem ostatním typům. Pak jsme měli, to, co já jsem se dlouho nad čím jsem se zamýšlel, proč to tak je, tak jsem věděl, že vlastně tento řád hub je dost často spojován právě s rozkladem organických látek, takže mi nedávalo moc smysl, proč jsou snížený a pak vlastně jsem zjistil, že zrovna Eurothiales, oni rozkládají jednoduché organické látky, které se rozloží jako první, nějaké cukry a organické kyseliny. A oproti tomu zase jiný řád, ten rozkládá taky organické látky, ale ty vyšší, nějaké celulózy třeba, nebo prostě vyšší organické ty. A ty nám zase vyskočily vlastně v těch polích na vyšší úroveň, tak dáváme to nějakým způsobem smysl a vidíme, že zrovna ty regenerativní pole mají vlastně zvýšenou, jak ten aktivní rozklad té organické hmoty, tak poslední ten řád, glomerales, to je velmi důležitý řád, kde jsou právě třeba ty mykorrhizidní houby dost často zastoupeny a jejich zvýšení nám zase může říct, že tam dochází k tomu, že by tam mělo být zvýšený příjem živin do těch rostlin. V tomhle případě v této skupině se jedná především o fosfor, který je rovně důležitý. Zase proti lesnímu systému, ten tam vůbec jsme nezaznamenali tenhle řád všech polních ano a nejvíc i podle literatury vlastně nad hranicí toho, co se dá očekávat, bylo u těch regenerativních polů. Takže by tam mělo opravdu docházet k tomu, že tam je nějakým způsobem na základě této příběhu nebo řádu ke zvýšenému příjmu některých prvků, jako je fosfor. To byly houby, pak jsme se podívali na bakteriální kmeny. Zase jsme se rozdělili nějakým způsobem ty, které jsme byli schopni zachytit v nějakém relativně vyšší množství, tak se mi podařilo dát sem do grafu. Zase můžu říct, že já tady neprezentuju všechny výsledky, které tam mám. Těch výsledků je mnohem víc. Snažím se vám ukázat některé, které by třeba mohly dávat smysl pro vás a o kterých se můžeme bavit následně, ale nějaké, které prostě popisovaly tu situaci mezi těmi kontrolními stanovišti a mezi těmi poli. Na úrovni kmene a bakterií tam zase máme vždycky zelený. Držel jsem se pokud možno téměř celou tu prezentaci máme stejně barevně odlišné, teda jestli to je konvenční typ, nebo regenerativní typ, nebo je to ten les. A vždycky jsme se snažili odpíchnout toho lesního systému a podívat se, jestli tam teda dokázalo zvýšení snížení. V určitých momentech pak už ten lesní ekosystém byl příliš jiný, takže jsme pak museli srovnávat právě i mezi sebou ty jednotlivá pole nebo způsob, jak se na těch polích pracuje, jak se staráme. Tady nám došlo k tomu, že zrovna třeba ty aktinobakterie tam byly vystřeleny právě hodně, co se týče regenerativních půd, naopak tam byly snížený acidobakteriota a acidobakteriota bývají v kyselých půdách, to znamená, že to prostředí tam vlastně pravděpodobně buď je tam nějaký pomalý rozklad té organické hmoty v tomto případě, nebo právě tam není ta kyselá půda, aby tam mohly žít. A to se nebavíme o nějaký výrazně kyselý půdě, stačí jakoby lehká změna pH. A snažil jsem se k tomu udělat nějaké závěry, které vlastně z těch výsledků na úrovni kmene byly, kdy ten lesní systém, když se podíváme na složení, tak má vlastně vysoký podíl
acidobakteriota a nízký těch proteobakteriota, což nám ukazuje, nebo by nám mělo ukazovat, že ta půda je velmi stabilní. Není narušená, nedochází tam k žádným velkým změnám, k nějakému rozkladu takovému jako organickému v nějakých cyklech. Je to prostě velmi stabilní, což mi dávalo smysl. U těch konvenčně hospodařovaných polích tam zase máme vyšší právě množství těch proteobakteriota a snížené množství, což znamená, že ta půda narušovaná je jakýmkoliv způsobem. V tomhle případě pravděpodobně orbou, nějakým hnojením. Jsou tam teda bakterie, které jakoby rychle rostou a pak zase rychle zmizí a vlastně ta půda musí hrozně rychle reagovat na ty změny, které tam vznikají během toho procesu, během toho roku, během těch sezon. Všechno to zatím dává docela smysl. Regenerativní, tam je zase výrazná nárůst vlastně těch aktinobakterií tam víc než všude jinde. A to by mělo být, že tam je opravdu, to nejsou bakterie, které jako reagují tak strašně rychle na změnu toho prostředí. Naopak, když je tam co nejvíc, tak to ukazuje na to, že ten mikrobiom je velmi zdravý, umí být senzitivní na změny, ale vlastně si tam drží nějakou skupinu těch bakterií, které tam dokáží vlastně fungovat i během těch ročních sezon, jsou velmi aktivní a bývají v půdách, kde je právě vysoké množství těch organických látek, co se pomaleji rozkládají, které už jsou složitější, nejsou jenom cukry. Další z kroků, který bychom se chtěli zabývat, jsou právě ty mikrozemní houby, arbuskulární a ektozemní. A tady jsme došli asi k první limitaci té naší metody, jakým způsobem to určujeme. A vlastně jsme nebyli schopni zachytit, aspoň podle toho, co se dneska ví, jaké druhy patří do té skupiny AM hub nebo arbuskulární hub, ale obecně tyhle ty houby, obě dvě skupiny vytváří nějaké symbiotické vztahy mezi kořenemi rostlin nebo stromů a vlastně jim dodávají živiny. To je především proto, aby vlastně ta rostlina získala víc živin a lépe rostla. V tomhle případě my jsme nebyli schopni, protože moje představa byla, že právě ekorzivní houby by měly být především v lesních vzorcích, což se nám tak jako víceméně potvrdilo. Tam bylo relativně vysoké procento těchto hub. Ale u všech ostatních, hlavně půdních vzorků, jsem očekával v podstatě podobný výsledek, ale těch arbuskulárních hub jsme nebyli schopni téměř zachytit nějaké plně vyzené množství. Takže to jsme konzultovali s Nanofarmou a Nanofarma ještě začala spolupracovat nebo na Akademii věd, která naopak má vyvinutou metodu přímo na tyhle houby a vlastně nevím, jak to dopadlo, a docela mě to zajímá, jestli k tomu bude nějaká ještě připomínka, jakým způsobem, jestli byli schopni detekovat tyhle typy hub, protože podle mého by se z toho dalo udělat opravdu zajímavá informace o té kvalitě půdy. Když jsme věděli přítomnost a množství těchto hub, tak můžeme říct o té půdě, jestli je spíš kvalitnější nebo ne. No a pak už jsme se začali zabývat přítomností konkrétních druhů a ty druhy jsme spojovali s nějakými vlastnostmi, o kterých se už ví, anebo se minimálně je to někde zdokumentováno, publikováno, můžeme se o tom myslet a ty věci se snaží nějakým způsobem svoje studie udělat, tak jsme se snažili čerpat z těch informací, které tam byly. Já jsem vydefinoval nějaký počet stresových podmínek, které by mohly být zajímavé a ke kterým jsem našel informaci, že některé rody bakterií jsou spojené s určitým typem stresových podmínek, ať už je to vysychání, ať už je to chlad, ať už je to pH, takže kyselost té půdy, ať už jsou to nějaké těžké kovy, které tam můžou být přítomné, jestli ta půda obsahuje bakterie, které jsou přítomné, když ten stres je třeba tepelný, nebo tam dochází k nějakým oxidačním stresům a další věci. A na základě vlastně těch vydefinovaných skupin, k tomu se pak udělal seznam bakterií, které by tam měly patřit. A zase jsme udělali nějaký graf, kde jsme sledovali procentuální zastoupení těchto konkrétních rodů bakterií na základě jednoho z těch stresových faktorů, který tam je. Ještě jsem tam měl vlastně jednu připomínku. A to je vlastně tahleta část. Protože já jsem zjistil, že já jsem sice schopen tam definovat ty skupiny, jsem schopen je tam najít,
v nějakém poměru, ale vlastně doteďka si nejsem to jistý, jestli to je, když tam jsou přítomny ty bakterie kvůli nějakému stresu, jestli jde o to, že ten mikrobiom je adaptovaný na tu stresovou podmínku, nebo se ta stresová podmínka děje. A proto tam jsou. Takže třeba ta půda, když tam má hodně bakterií, které nějak jsou přítomny, když je sucho, tak jestli to je tím, že ta půda je tak často ovlivňovaná suchem, anebo ten mikrobiom je připravený na to, že to sucho se stane a vlastně sníží ty dopady na tu půdu. To je ještě otázka. Tady už se musel rozdělit ten lesní ekosystém úplně jinam, protože ty hodnoty tam vycházely výrazně vyšší a pak by nebylo nic vidět v těch polních podmínkách. Zase, když to zkusíme nějak spojit, tak vidíme, že v tom lesním ekosystému nám vycházelo, že téměř 29-30% všech těch hub, které jsme byli schopni detekovat, tak mají nějakým způsobem jsou adaptované na sucho. Takže teoreticky, aspoň si myslím, v tom lese musí probíhat to, že se tam střídá období, kdy je opravdu sucho a kdy naopak vlastně není a ty houby jsou na to připravené, jsou schopné s tím stresem bojovat. A pak jsme tam původně našli relativně vysoké množství bakterií, které jsou odolné vůči těžkým kovům. A zase tak je to, jestli si představíte tu mapu Moravy, kde vlastně ty vzorky byly určeně, tak je to možná, že doopravdy na tohle těch oblastech k tomu může dojít. Takže otázka je, jestli to je přirozená adaptace, stabilní adaptace v té dané lokalitě, kterou bychom mohli ověřit tím, že zase uděláme průběry za rok, za 2, za 3 a uvidíme, jestli ta situace se nebude měnit nebo bude měnit, anebo jestli to je opravdu nějaký specifický syndrom toho odběru, kdy se to odebírá. Ne všechny vzorky se odebíraly ve stejnou dobu, potom co se sklidilo. Pamatuju si to dobře. Když se podíváme na ty polní vzorky, tak tam se nám ukazuje, zase máme konvenční modrá, regenerativní je hlavně modrá, regenerativní je fialová. Tam opravdu dochází k některým specifickým skupinám bakterií, které jsou spojené s určitým typem stresu pro určitý daný typ toho, jakým způsobem se hospodaří na tom poli daném. Viděli jsme, že ty konvenční pole mají vysokou oxidativní a pH toleranci, mají tam zase nízkou přítomnost těch exopolysacharidů, což zase ukazuje v podstatě, že tam je menší ta mikrobiální stabilita v tom daném vzorku. Ty semiregenerativní, tam naopak jsme měli nějaké lehké zvýšení těchto, což by znamenalo, že ten mikrobiom už se začíná stabilizovat trošičku a byla tam zvýšená teplotní odolnost, takže na stres z tepla, což zase na tom poli je asi docela podobné, že se může stát. A u těch regenerativních tam jsme měli asi nejnižší stresovou adaptaci celkově. Že těch bakterií, které jsou spojeny s nějakým stresem, vlastně bylo relativně nízko. A je tam určitě nižší vodní stres, což by zase dávalo smysl, protože tam máte neustále, tam je vlastně, není to zoravý, není to pole vlastně čistý, vždycky tam něco je, co tam drží vodu, což je to pozitivní zpráva. To samé jsem se snažil udělat i s bakteriemi, které produkují fytohormony. Těch fytohormonů je dneska už relativně hodně objevených, každý má nějakou funkci, ale vlastně, vím, tak dobře s porovnáním s tím lesním ekosystémem tam vidíme nějaké obrovské rozdíly, ale v rámci těch polí jsem tam nenarazil na žádný obrovský rozdíl. Tady už nejsme čistě jenom konvenční, semiregenerativní, regenerativní, protože každá ta lokalita je hodně specifická, takže jsem se to snažil rozlišit na konkrétní lokality, ale ani mezi nimi vlastně nedochází, že v rámci té lokality tam došlo k nějakému extrémnímu zvýšení nějaké konkrétní skupiny bakterií, která je spojená třeba s cytokininy nebo s albuciny, které jsme teda téměř nezaznamenali dobře, tak s etylenem nebo s kyselinou abscisovou, salicovou, jasmonáty se nám tam hodně ukazovaly. A ten lesní ekosystém nám vykazoval, že ten hormonální profil nebo profil těch bakterií, které jsou propojeny s nějakým fytohormonem, byly hlavně především ty vysoké kyselina abscisová, jasminová,
které nemají téměř žádnou jako růstovou stimulaci. Což zase dává smysl, že v tomhle se není potřeba, aby tam vlastně se stimulovali tak výrazné síle jakoby růst nových rostlin, protože tam ta biodiverzita i v vyšší, takže znamená, ty rostliny už jsou tam dost stabilizované, jsou tam ty stromy, ty zase nepouští tolik světla, všechno. Nějakým způsobem nám to dává smysl. Naproti tomu ty konvenční pole třeba byly bohaté na tyhle růstové hormony, které naopak se snaží jako nutit ty rostliny co nejvíc růst a je to vlastně určitý symbol toho, že ta půda je ve stresu, je stresovaná tím, aby co nejrychleji tam prostě co nejvíc rostlin vyrostlo, aby tam dělali kořenový systém, aby to nějakým způsobem uklidnil. Ty regenerativní pole se nám jevily asi s takovým nejvyváženějším profilem, co se týče bakterií, které se dají spojit s nějakou z těchto hormonových skupin. Tak, pak jsme přistoupili k tomu, když už se nebudeme bavit o nějakých vyšších úrovních toho taxonu, že se podíváme teda na přítomnost patogenů. Zase jsme se rozdělili patogeny podle nějakého typu chorob, kterou může způsobit, takže to není jeden patogen, v tomhle případě je to skupina prostě bakterií nebo hub. Jedna jsou huby, druhé jsou bakterie a byly rozděleny, že některé druhy hub často třeba jsou svázány s tím, že jsou to choroby kořenů nebo choroby plodů a květů. A pak jsme se snažili rozdělit podle toho, jak jsou tam přítomné. Tam ta legenda není moc vidět, jestli jsou tam v zeleném, vlastně nejsou přítomné téměř vůbec. A pak jsme to rozdělili podle rizika, takže ta růžová je velmi nízké riziko, to znamená, byli jsme schopni to tam zachytit v tak malém množství, že je to tam přítomno, ale vlastně to asi nebude mít žádný vliv na ty rostliny nebo na tu půdu. Oranžová bylo nějaké nízké riziko a červená byla zvýšené riziko. Nikde jsme se nedostali v tomhle případě, když jsme to seřadili do skupin, že by tam bylo nějaké opravdu hodně vysoké riziko, že by to prostě bylo 60% všeho, že by to obsahovalo ty patogeny. Když se pak na dalším slajdu podíváme na konkrétní druhy, tak tam už to množství je trošku jinak nastavené a tam už se dostáváme i do vysokých rizik. A většina těch půd, kromě lesního systému, v lesním systému jsme měli zvýšené riziko nějakých plísňových chorob, což by taky dávalo smysl, že přece jenom ty houby, které jsou v té lesní půdě, tak to jako s plísňovým velmi blízko. U všech ostatních polních jsme měli vlastně nízké nebo zvýšené riziko, co se týče hlavně cévních chorob těch rostlin. Ale je to součet všech těch patogenních hub, druhů patogenních hub, které by patřily do této skupiny. A ještě stále se můžeme bavit o tom, jestli je dobře nastavená ta skupina těch onemocnění. Tohle jsou za té druhy nebo rody, které jsou někde publikované a jsou nějakým způsobem ověřené. To neznamená, že nemůžeme přidávat další, které se časem objeví. U těch bakterií jsme nebyli schopni vlastně detekovat žádné zvýšené riziko pro nějakou z těch typů chorob v té dané lokalitě. Takže tam to vypadalo, že ty bakterie v tomhle případě nejsou až tak patogenní a nemají až tak silný vliv v těch lokalitách, které my jsme vybrali. Můžu být rychlejší do vás? Určitě, jo, pejte se. Máte psáno les. Možná jste to říkal, možná jsem to přeslechl, co konkrétně to bylo za les. Smrková monokultura nebo pestrý smíšení? Tady máme někoho zranotvorné. Jo, můžu prozradit, bylo to menší, teď ale já vlastně nevím, jak tam je přesně. Vy jste odebírali vzorky, takže ano, abych nechytal. Vlastně já se jsem slušný horizont do Bionči, ale je to jako intaktní smíšený prales. V podstatě je tam zakázán vstup, takže to bylo dobrodružné a bylo to hodně náročné. Tak jo, je to smíšená kultura, je to buksmrk, tam se projíme. Děkuji. Zase ten úděl není dělan na jednom místě, tam to kopec odebíral se z různých částí, i to kopce, není to opravdu jedno místo. Dobře. To bylo podle skupin, pak jsme se podívali tedy na takové asi nejprovařenější patogeny, které jsme byli schopni tam detekovat.
a zase jsme se to snažili nějakým způsobem rozstřídit. Podle toho, kolik procent vlastně toho patogenu v tom daném vzorku jsme byli schopni zachytit, podle toho jsme vytvořili určitou škálu od žádného rizika po to velmi vysoké riziko, když už je tam zastoupeno ve velké míře. To je ta první tabulka, takže jsme byli schopni zachytit Fusarium, Oxysporum a Bipolaris, Sorokiana, a to jsou patogeny, dost běžné patogeny. Vlastně se nám je ověřilo, že zrovna třeba ten vzorek konvenční 3, jak jsem ho já přejmenoval, abych to teda nějakým způsobem anonymizoval, což byla ta chmelnice, byla napadená, tak se nám pak ověřilo, že reálně na tom poli byl zachycen vlastně ten patogen. Ale tohle jsou vzorky z půdy, že i 20 cm, 30 cm pod zemí vlastně jsme zachytili ten patogen, který se pak projevil na tom poli. I s tím, že se nám podařilo nastavit, že to je opravdu velmi vysoká, protože se tam pohyboval už ve vysokých procentech. U toho lesního vzorku jsme tam zaznamenali třeba aspergillus ve vysoké míře. Jenomže přítomnost patogenu je jedna věc a musí se to nějakým způsobem ještě svázat s tím, že ty vzorky taky obsahují, pravděpodobně budete znát trichodermu, protože to se teďka hodně používá, že se to leje prostě do polí, jako jak se tomu říká, no prostě byly vydefinovány některé rody, které naopak jsou strašně supresivní, jsou to biokontrolní činidla, takže by měly naopak vlastně snižovat funkce té patogenity v těchto těch. Takže to jsme dávali taky dohromady. Viděli jsme, že právě ty pole, které mají zvýšené riziko nějakým patogenem, tak taky tam mají nějaké množství přítomny tyhle supresory. Takže ta trichoderma, ona produkuje enzymy a metabolity, které vlastně ničí ty houby, zrovna konkrétně to Fusarium oxysporum. Streptomyces, ty zase produkují vlastně antibiotika, které ničí ty houby. Pak jsou tam další skupiny, které zase třeba využívají stejné živiny, takže rychleji se množí, takže jsou pak schopni zabrat to místo tomu patogennímu druhu, který se tam pak nestačí projevit. Takže jsme se snažili nějakým způsobem hledat, jak to vlastně vypadají, když vidíme přítomnost. Vlastně i ty regenerativní vzorky máme v nějakém středním riziku nebo v nějakém lehce zvýšeném riziku i ty patogenní organismy, ale pravděpodobně tam dochází k tomu, že tam máme dva nejsilnější supresory v nějaké váze a tak se tam nemusí výsledku. Když to u té chmelnice, tam to opravdu bylo vysoké riziko a zároveň ta chmelnice měla v podstatě žádné množství těch supresorů nebo velmi malé množství nebo lehce zvýšené množství toho streptomyces, ale evidentně to nemělo dostatečnou sílu nějakým způsobem bojovat s tím Fusariem. Takže ano, dají se detekovat patogeny, ano, dají se vlastně pak pozorovat na tom poli konkrétně. A myslím, že poslední ze slajdů, který bych tady rád ukázal, je nějaké shrnutí, které když jsme se snažili všechny ty prvky, protože původní moje představa byla, že uděláme index nebo nějaké číslo, které vám řekne, jaká je kvalita půdy. Bohužel ten problém je tak komplexní, že v tuhle chvíli a na takovémhle datasetu to nejsem schopen udělat. Tam se musí do toho vkládat to, jaká je diverzita, jaký je to absolutní množství, jak se tam vypadají ty funkční skupiny, zároveň tam musíme zohlednit, co je tam za patogeny, v jakém množství jsou ty patogeny, nějaký nápad na to, jak to vytvořit a udělat nějakou číselnou škálu od 1 do 10 a říct, tahle půda je kvalitnější než tahle. Nějaký nápad mám, ale není to spojený s praxí, takže to nedává v tuhle chvíli smysl. Proto jsme i tady, proto vám ukazujeme, co jsme schopni jako z těch dat vlastně vytáhnout, co vám můžeme ukázat. Možná vás napadne, na co se zaměřit, můžeme se o tom pobavit. Můžeme vytáhnout z těch tabulek mnohem víc konkrétnějších informací, konkrétní druhy, které by vás zajímaly, rody, anebo zaměřit se nějakým směrem, fixace dusíku, uhlí v půdě. To všechno vlastně taky má jako vliv na to složení toho mikrobiomu a můžeme tam sledovat skupiny, které rozkládají uhlí v nějaký zvýšený míře a můžeme se podívat, jestli k tomu došlo nebo ne. Ale přišlo mi, že už tohle množství informací už je jako dostatečně vysoký a že se můžeme o tom spíš pobavit potom. Tady je nějaké shrnutí, co mi přišlo po tom, co jsme prošli všechny ty výsledky, jak vlastně vypadá ten lesní ekosystém z toho pohledu, co já jsem viděl. Překvapilo mě na začátku, že to má nízkou diverzitu, když jsem na něm pak přemýšlel, jak mi to přišlo vlastně velmi
logický, protože tam ten ekosystém je velmi stabilní, nemusí bojovat s nějakými velkými zásahami. Bylo by zajímavé, kdyby tam prošla nějaká strašná bouřka, vyvrátilo by to stromy, vzít tam třeba vzorky a podívat se, protože to by mělo změnit ten mikrobiom. To se tam neděje, je to intaktní, je tam obrovské množství těch buněk a hub. Jejich diverzita není tak velká, ale vlastně v absolutních číslech je jich tam mnohem víc. Takže to je podle mě ukázka toho, že ta diverzita je stabilní a zároveň mají prostor tam vyrůst a mít tam dostatečné množství, aby právě dokázali ovlivňovat cokoliv, co se tam bude dít. Měli oproti půdám měli odlišné složení těch Basidiomycota a Acidobacteriota, doopravdy vyváženější. Bylo to 60/30, je tam opravdu méně těch stresových hormonů nebo bakterií, které jsou svázané s těmi stresovými hormonami. A co se týče patogenů, tak tyhle asi nejsou až tak zajímavé, třeba pro tu půdy, ale byl tam Aspergillus. Ale vlastně tam já jsem neměl důvod jako zjišťovat úplně, nebo zjišťovat, jestli to je možný, není to možný, protože to je vlastně ekosystém, který má svoje specifika a na něm se nic pěstovat nebude. Proti tomu připolní podmínky, co jsme měli, konvenční, semiregenerativní, regenerativní, tam se nám ukázalo to, co asi všichni jako očekáváte, že to konvenční má doopravdy nejnižší diverzitu, v těch absolutních hodnotách nejmenší množství bakteriálních buněk, obových buněk, to znamená, že tam toho je málo a ještě je to málo diverzifikovaný, což je špatně, protože jakmile se udělá nějaká změna na tom poli, tak ten mikrobiom na to nedokáže dostatečně reagovat a pak tam právě se přemnoží nějaký patogen nebo něco, co může vlastně tu úrodu zničit a musí se hodně asi přemýšlet o tom, jakým způsobem to pole ošetřovat chemicky. Ta převaha těch proteobakteriot, které jsou opravdu rychle rostoucí bakterie a ty tam vznikají právě proto, že tu půdu třeba zavřete, takže se změní toto prostředí a oni potřebují hrozně rychle vyrůst a nějak to tam ustálit, nějakým způsobem na to zareagovat. Bylo tam velké množství těch patogenů. Říkám, ono to je hodně zkreslené tím, že zrovna v těch konvenčních máme tu chmelnici a to byla určitě napadená, ale i v těch ostatních jsme našli zvýšené riziko, hlavně Tephrosárium. Sárium bylo asi nejběžnější. Byl tam pak nízký výskyt těch supresorů, které právě pomáhají tomu, aby se tam neprojevila ta patogenita těch patogenů, nebo prostě neprojevily se ty nemoci. Jasně, ale tady, jelikož je to anonymizovaný, já vám můžu říkat, které vzorky byly odkud přesně. Byly tam některé výjimky, ale když se to udělalo průměrem, tak tam to vycházelo tím způsobem. Seberegenerativní hospodaření, tam si myslím, že sice dochází k nějakému přechodovému stavu, ale on není moc tak jako jasný. Já myslím si, že to tím, že aby se přešlo ze seberegenerativního do regenerativního, není otázka 2 sezon. Je to prostě otázka 10 sezon, aby to pole vlastně s nějakým způsobem zotavilo z toho předešlého hospodaření, dejme tomu konvenčního, které tam trvalo roky, desetiletí možná. Jsou tam snížený nějaký, nebo je tam nejvyšší podíl těch Acidobacteria firmicutes, což je aktivní rozklad, ono se to tam snaží nějakým způsobem rozkládat. Ale o tomhletom typu vlastně z těch výstupů já nedokážu říct nic konkrétního. Pravděpodobně je to nějaký přechodový stav. Těch regenerativních nejvyšší biodiverzita, kterou jsme tam zaznamenali, což by se dalo očekávat, je tam nejvyšší počet bakteriálních buněk, když teda zapomeneme na ten les, tak je to opravdu trošku jinde, tak opravdu těch bakteriálních buněk je tam nejvíc, což je zase pozitivní zpráva. Je tam převaha zase kmene, který nám říká, že by vlastně to je známka vlastně té zdravé půdy, která umí rozkládat tu organicky bohatou půdu, jsou tam nižší stresové podmínky, nižší výskyt patogenů, takže opravdu tam to funguje, že ten mikrobiom do sebe, nebo na sebe ty mikroorganismy dokáže nějak reagovat a nějakým způsobem se brání tomu, aby tam vznikaly nějaké negativní věci pro tu půdu. Dobře. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Můžeme se o tom bavit, o těch výstupech, které jsem teďka představil, ale to je ode mě všechno, nebo jestli na to naváže kolega ještě s dalšími informacemi, já budu rád. Děkuji za pozornost.